Každý Němec klidně přizná, že je impotent, ale že je špatný řidič, to nepřizná nikdy. Já jsem dobrý řidič. Vidíš, teď to říkám. Pozor, nedaleko od vás jede po dálnici tank. To nemyslíš vážně? Ano, myslím to vážně. Drž se od něj laskavě trochu dál. Když zabrzdí, tak mu vlítneme akorát do kufru. Nevzrušuj se, máš přece airbag. Jseš od něj 10 cm, já ten auták uvidím, i když bude 10 metrů před náma. Krosina! Máme nejrychlejší auto z Okrsku a vždycky přijedeme poslední. V čem to asi bude, co? A kdo se tam vždycky hodinu souká? To byla křižovatka. Jo, a stopka.